Přeji vám nádherný nedělní večer, vítejte u televizních obrazovek. I dnes máte možnost získat až 100 milionů korun, pokud jste si s námi vsadili. Máme 5. února 2012 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo královské je číslo 13. 75. 45. 11. 6. 72. 76, 9, 35, 26, 47, 34, 80, 18, 23, 16, 33, 68, 31 a číslo 55. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 8, 0, 8, 0, 1 a 7. Dnes 5. února 2012 byla ve hře Šťastných 10 tažena tato čísla. 6, 9, 11, královské číslo 13, 16, 18, 23, 26, 31, 33, 34, 35, 45, 47, 55, 68, 72, 75, 76 a 80. Šance milion 808 017. Pokud jste dnes vyhráli, pak co nejsrdečněji blahopřeji. No a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zjistit zítra. I vaše sny se mohou splnit. Mějte se hezky a naviděnou.